Narodil se jako nejstarší dítě v rodině. Měl dvě sestry. Jeho otec, montér a strojní zámečník v plzeňské Škodovce, nechtěl o herecké dráze svého syna ani slyšet. Mladý Plachta musel jít na plzeňskou obchodní akademii. V letech 1910 až 1911 byl s rodiči v ruském Bachmutu, kde otec pracoval na výstavbě lihovaru. Zde Plachta chodil do ruské školy. Měl se z ní stát účetní. Později vzpomínal na svá studia. Spíš by se našlo u krávy nadání ke hře na citeru než u mne a tom pochopení pro podvojné účetnictví. Během studií vystupoval Plachta potají v plzeňském divadle jako statista. A s přáteli založil ochotnický spolek Jaro. Po maturitě odešel pracovat do Krakova jako úředník ve filiálce Pražské úvěrní banky. Pondělí říjnu 1918 se vrátil a zůstal v Praze, kde si našel se dvěma kamarády pod nájem na Smíchově a pracoval na šekovém úřadu.